To běží. A nemačkej si tam nic. Ne, teď už to běží nebo ne? Teď je no, pauza. No, tam máš dole, to nevidíš čas. 5, 6, jo. A mám si dát ruku s objektivu. Prst s objektivu. Hej, no, dělej si co chceš. Takže nejdřív to nechám proletět. 22. dubna, 8 hodin večer. Jseš strašně malá tečka. No ne, co tam je vidět, já to pak. Teď vůbec nevím, co natáčím. To je dobrá ozvěna, tyjo. To jde přes celý město. To jsi chtěl? Já půjdu dolů za skolevat. V dálce slyším lidi, jo? Už to můžete vypnout a už ho nechám odpočívat. Díky, Jardo. Když to zmáčkneš víc znova, tak to bude... To je on. Blázen ostrova.